dnešní den je zahájen festivalu Liším sobě, je to 7. ročník a sešli jsme se tady, abychom podpořili záchranu zahrady ve stávajícím stavu, aby se nepokácely stoleté lípy a abychom se tady mohli i příště scházet. Prezentují se tu spolky, které by tu chtěly sídlit nebo případně organizovat nějakou činnost, třeba takovou činnost, jaká se tady děje dnes, to znamená nějaké veřejné akce. Je tu Hobby Lab, to znamená kutilská dílna, jsou tu Orlové, jsou tu Kamzíci, je to divadlo Líšeň, Líšeň sobě a kavárna. Takže doufáme, že i v budoucnu budeme mít možnost tenhle prostor využívat. Kulturní program, který zde můžeme vidět, tak jsou jednak dílny, které vytváří ty spolky, které by tady chtěly fungovat, a jednak to jsou umělci, převážně líšenští umělci nebo umělecké soubory, kteří podporují tu vizi zachování zahrady, protože je velký zájem a do jednoho dne by se to nevešlo. Na 20. května slavnost národopisná, která pokračuje v zahradě Orlovny na zachování zahrady. 27. května cesta na Kostelíček, což je tradiční akce, která se pořádá proto, aby si přátelé Josefa Trávníčka připomněli jeho dílo, i to, že jsme ho měli rádi, máme ho stále rádi a stále z něho čerpáme. V srpnu proběhne poslední díl festivalu, kdy bude obnovená premiéra divadla Líšeň a opět program, který se bude sestávat z tvorby místních spolků a umělců.